Eva Farna mění svůj styl koncertů. Z klubů a kulturních zařízení míří do divadel. Navíc v létě si čeští fanoušci na festivalech moc neužijí a spíš bude vzácnost, když se někde objeví. Co se děje? Evu Farnou čekají letos tři velké hudební projekty. Hned z jara odstartuje tour, při které své fanoušky vezme do divadel a, jak sama říká, že se tak nějak sklidní a zintimní. Většina koncertů v dnešní době probíhá tak, že máte ruku nahoře, natáčíte si to a pak jste doma teda pustíte, jo, jako, ale fakt to často vidím takhle a já bych chtěla, abychom prostě si i víc povídali, aby jsme přesně mohli na něco třeba zeptat. Poprvé budu mít diváky, jako, kteří budou sedět na koncertě, tak jsem zvědavá, jak to bude. A zároveň, když někdo bude chtít jako si stoupnout a pak to na konci rozpařit, tak já budu jenom pro. V létě pak dá přednost polským fanouškům a v Česku bude vystupovat jen zřídka. Také ji čeká Eva Fest v Česko-polském Těšíně a konec roku zakončí stylově v pražské Vysočanské aréně. To bude asi můj největší koncert v Praze, nebo vůbec, co jsem měla, protože bude v novém prostoru, který se teprve staví, tak jsem doufám, že to stihnou dostavit, ale bude to pro asi 3500 lidí nebo 4000 lidí. Bude to taky nasezení, protože to bude symfonický koncert s orchestrem. Prosincovou akci řeší už teď, hledá inspiraci v zahraničí a připouští, že to zároveň bude pro ní velký stres. Tam je prostě dirigent a ten to má pod taktovkou a toho je třeba se držet. Takže tam, když se třeba spletu, tak je to fakt prostě, protože na to se jako nikdo nenapojí, že já jsem se spletla. Takže je potřeba jako vlastně hlavně ty formy těch písniček umět tak dokonale, že víte, že se nespletete, jinak se prostě to celé rozsype. Že pak už jako jen tak 60 lidí zase dát dohromady, to úplně nejde. Takže ještě nevím, jak ten koncert bude dlouhý, ale určitě se budu hodně přivlíkat. Prostě já mám ráda jako sako a pánský kalhoty, mám to ráda, když to je na ženách, mě se to docela líbí. Už jsem to taky párkrát oblékla, takže něco takového a pak samozřejmě večerní roubu. To já normálně na koncert neobleču, že jo, když skáču po scéně prostě na rockovém festivalu, takže to si určitě užiju. Michaela Široká, Televize Prima.